Ahoj, vítám vás u dalšího videa. A tohleto video se věnuje v podstatě tématu Titanic. 27. února 2017 byla u nás ve městě na přednáška na téma právě Titanicu. A přednášela ji Dana Šimková, kterou můžete vlastně znát i z videí od Rodav, kde právě měli sérii videí společně a právě některá z nich se právě věnovala tématu Titaniku. Co se týká tady samotné přednášející, takže Dana Šimková je spisovatelka a lektorka a na svých webových stránkách píše, že už od dětství se věnuje literární činnosti a vydala již dva romány. To konkrétně Uvěznění to vydala v roce 2014 a Útěk do Mombasy to vydala v roce 2016. Podle webových stránek se můžeme dozvědět taktéž, že od 14 let se podrobně zajímá o historii potopení Titaniku a pořádá o něm přednášky pro veřejnost. Co se týká té naší přednášky, tak naše přednáška začínala v 18 hodin a byla velmi poutová a velmi mě chytla. Mimochodem, abyste si vlastně jakoby mohli udělat obrázek, tak spisovatelka je tady. Mě přednáška naprosto okouzlila, ohromila. Co se týká samotných přednášek od lektorky, tak jich má celkem několik. Můžeme jmenovat například Příběhy lidí z Titaniku, Lední medvídek z Titaniku, Příběh Titaniku, Osudy lidí z člunu Titaniku, Další příběhy pasažerů z Titaniku, a ty na Titanic filmový a knižní, Titanic z pohledu stavitele a Osudy zvířat na lodi a Olympic, Titanic a Britannic. Já jsem se účastnila přednášky s názvem Příběh Titaniku. Přednáška trvala zhruba 2,5 hodiny. Odnesla jsem se z ní velmi pozitivní dojmy a velmi ji mohu doporučit. Jak říkám, byla záživná, poutavá, zajímavá a hodně jsem se z ní dozvěděla. První část vlastně pojednávala o samotné lodi, o stavbě společnosti, která Titanic stavěla, o vybavení Titaniku a o i o jeho lodních sourozencích. Co týká v další části, tak v další části se probírala samotná plavba, jak dlouho trvala a co jí vlastně provázelo. A v poslední části se dostali na téma i pasažeři. A co jsem hodně oceňovala, bylo i to, že sama lektorka byla právě oblečena i do kapitánského obleku. Měla vlastně tričko s nápisem Titanic a kapitánskou čepku. A velmi poutavě vyprávěla jak o pasažerech, tak i o samotné lodi a plavbě. Přednáška byla doplněna skutečnými záběry z Titaniku, fotkami z Titaniku a i samotného Titaniku, případně i Britaniku a ostatních lodí samotné společnosti. Slyšeli jsme vlastně právě i záznam a melodie, která zněla jako poslední na lodi, které v osudnou noc toho 15. dubna 1912, kdy se Titanic potopil a byly nám vlastně ukázány i kousky, ať už to byl talířek, případně vlastně lední medvídek plyšový, kteří byli právě přímo na Titaniku. Přednáška byla velmi nápaditá a vnesla mi nový pohled na celou událost s tím, že vyvrátila právě některé mýty spojené s filmem Jamese Camerona a představila osud neznámých hrdinů. Dana takové zmiňovala, že má rozepsanou i knihu o Titaniku a na to se velmi těším, s tím, že až ji bude mít dopsanou, tak určitě asi ji pořídím, protože téma Titanic mě velmi, velmi zajímá. Co se týká samotné přednášky, když ji rozebereme vlastně trošičku přesněji, tak autorka vlastně nejdřív vyprávěla o mnohých známých problémech, které začaly ještě předtím, než loď vyplula na širé moře. A situaci před vyplutím podle zjištění spisovatelky v roce 1912 komplikovala stávka dodávky uhlí v Anglii.
kdy podle jejich slov, když to přímo tedy přečtu, tak Titanic neměl dostatek uhlí, aby se mohl vydat na dlouhou plavbu přes Atlantik. Vedení společnosti White Star Line, která parník vyrobila, nechtělo odkládat datum odjezdu, které bylo stanoveno na 10. dubna 1912. Firma tedy musela pozbírat uhlí z většiny svých lodí a dodat je právě Titaniku. Objasňovala právě posluchačům přednášky. Další často diskutovanou otázkou jsou záchranné čluny, které bylo na Titaniku pouze jenom 20. Lektorka přímo vysvětlila, že Thomas Andrews, hlavní konstruktér lodi, prý spočítal, že by se jich mohlo v podstatě hodit až 68, kdy v takovém případě by byla ale loď doslova obskládaná čluny, což by podle majitele společnosti Bruce Ismaye mohlo v očích pasažerů vzbuzovat nedůvěru. Navíc by kvůli záchranným člunům nemohly být zpřístupněny boční promenády pro první a druhou třídu. Andrews tedy přistoupil na osudový kompromis, kterého později celý svět litoval. Zároveň v přednášce zazněly i osudy některých pasažerů a mě osobně vlastně zaujaly nejvíc tři. První tedy byl osud chlapce s polárním medvědem. A byl to tehdy šestiletý Robert Spearen, plul na lodi spolu se svými rodiči. Spearenovi patřili vlastně k nejbohatším pasažerům a vraceli se na Titaniku do Ameriky ze svých cest po Indii. Chlapec spolu se svými rodiči havárii přežil a do záchranného člunu si stihl vzít s sebou svou plyšovou hračku v podobě malého bílého polárního medvěda. No a jeho matka Daisy mu k následujícím Vánocům darovala knihu Polar Titanic Beer, kterou sama napsala a i ilustrovala. Scéna s malým Robertem se objevila i na Titaniku, nebo respektive i ve filmu Jamesa Camerona, kdy si chlapec hraje na palubě s medvídkem, zrovna když tudy prochází hlavní hrdina Jack. Jako druhý osud, který mě velmi zaujal, který vlastně mě zaujal už v divadelním představení hry Titanic, tak byl osud manželů Strausových, Idy a Izidora Strausový, což byl velmi oblíbený manželský pár, kdy při nastupování do záchranných člunů se rozhodl důstojník Lightoller udělat výjimku a na palubu pustil i pana Strause. On však odmítl, nastoupil se slovy, že počká, až se zachrání všechny ženy a děti. Jeho manželka Ida se rozhodla, že bez svého muže neodejde a tak na poslední chvíli vystoupila. A bohužel manžela tragédii nepřežili. No a poslední ten osud, který mě docela dost dostal a fascinoval a překvapil, tak je vlastně osud cestujícího Richarda Norrisa Williamse, což byl americký tenista, který se plavil společně se svým otcem. Viděl, jak se na jeho otce zřítil komín. Podařilo se mu vlastně dostat do převráceného člunu, kde stál dlouho pokulená ve vodě. A přestože mu lékaři nařídili amputaci obou nohou, Williams odmítl už jenom z toho důvodu, že právě pro něho byl nejdůležitější ze všeho samotný tenis a říkal, co by dělal bez tenisu. Takže nakonec se mu podařilo obě nohy zachránit a v roce 1924 se účastnil olympijských her v Paříži. A myslím, že netuším, zda je zrovna nevyhrál. Já osobně jsem vlastně právě ještě s mamkou a mojí mladší sestrou byla i na muzikálu Titaniku, které uvádí Městské divadlo, kde tady se právě i v muzikálové podobě setkáváme s kapitánem Smithem, lodním konstruktorem Thomasem Andrewsem, hlídkujícím Frederickem Fleetem či telegrafistou Haroldem Prideem. Ale samozřejmě jsou tam i vlastně fiktivní postavy. Pokud byste případně vlastně zatoužili navštívit muzikál Titanic, tak dává ho Městské divadlo Brno. A mezi hlavními rolemi můžete vlastně vidět kapitána Smise, buď Jiřího Horkého, anebo Zdeňka Junáka.
prvního důstojníka Williama Burndocha hrál Jiří Mach. Charles Lightonera tam hra, druhého důstojníka hraje Christian Pekar. Thomas Andrews, konstruktér, tak toho hraje Karel Škarka. Haroda Brejže, telegrafistu, hraje Lukáš Janota. Můžeme tam vidět vlastně i kapelníka v podobě Jakuba Zednička, případně vlastně pár Štrausových a podobně. A co bych mohla říct tak závěrem? Jedině to, že téma Titanic je mi velmi blízké, přednáška sama o sobě byla zajímavá, divadelní hra byla taktéž úžasná. To se týká vlastně samotné přednášky, o které je tohleto video, tak mě velmi bavila. Přednášející měla doplněnou obrázky, hudbou i ukázkami z filmu i z historických dokumentů a byla jsem z ní naprosto nadšená a je to velmi silný zážitek. Mohu říct, že to určitě není poslední přednáška lektorky, kterou jsem navštívila a hodnotím ji velmi kladně, pozitivně a mohu ji zcela srdce jenom doporučit. Určitě bych chtěla případně vlastně navštívit i přednášku o lidech ve člunu Titaniku a případně vlastně Titanic filmový a knižní, to mě velmi zaujalo. Takže uvidíme, na kterou se podívám ještě. Co vy? Viděli jste film Titanic? Případně máte nějaký vztah k Titaniku? Určitě mi napište dolů do komentářů. S tím, že já vám tady v tuhle chvíli děkuji, že jste se na tohle video podívali. Přeji vám pěkný den a pokud mě chcete podpořit, tak samozřejmě můžete lajkem anebo odběrem. No a tady pohled na Titanic.